Dobrý den, dobré ráno. Vítám vás u dalšího Aha rána živě, ve kterém s vámi každý den sdílím jeden aha moment, abyste šli k životu snů mnohem rychleji. A dneska si s vámi chci povídat o tom, proč se vždy snažím měřit, vidíš, a dojít dál. Jsou to dva klíčové principy k tomu, abych dosahoval lepších výsledků než ostatní, aby se mi dařilo, abych dokázal splnit svoje sny. Měřit výš, dokázat si představit věci, o kterých ostatní možná ani nepřemýšlí. Je to princip, o kterým jsem přesvědčen, že funguje. Protože pokud všichni měří nízko, pokud se všichni snaží být realisti s tím, co můžou dokázat, s tím, co můžou dosáhnout, tak faktem je, že výš vysoko u nadstandardních cílů, u snů, který se ostatní neodváží ani snít, možná bude prázdno, možná nebude tak těžký se tam dostat, jak to na první pohled může vypadat. Protože spoustu lidí ani nenapadne se o to pokoušet. A proto se snažím vždycky měřit výš. Proto si dokážu představit a dokážu přemýšlet o tom, že budu mít vlastní tryskáč, že budu mít svoji jachtu, že budu mít víceméně naprosto neomezeně prostředků na to, abych mohl dělat cokoliv v životě budu chtít. A tak dále a tak dále. Měřit výš je ten první princip a ten druhý, ještě důležitější princip, je dojít dál. To znamená nějaká konzistence. V momentě, kdy se něco rozhodnu dělat, v momentě, kdy se na něco rozhodnu soustředit, tak skutečně krůček za krůčkem se tomu věnovat, sledovat výsledky, jestli se posouvám vpřed, to samozřejmě, abych se nevěnoval něčemu, co nemá efekt. Ale posouvat se krok za krokem vpřed, jít neustále dál a využívat sílu konzistence, rozjíždět ten svůj domino efekt tím, že každý den udělám jeden malý krůček, tak jako jsem se to rozhodl dělat třeba tady z aha rány. Ano, jedno aha ráno vidí živě pár desítek lidí a pak každý den pár stovek dalších lidí. Ale ve skutečnosti, v momentě, kdy jsem jich odvysílal 50 v řadě, tak už ty aha rána dohromady mají přes 25 000 zhlédnutí. A to je obrovský číslo, takže i přesto, že se to může zdát jako mravenčí práce vysílat každý den aha ráno, dohromady to má obrovský efekt. Spojil jsem se s velkým množstvím lidí. Spoustu lidí mi napsalo svoje komentáře, probíhá tu každý ráno interakce. A v tom je ta obrovská síla. A není to jenom o aha ránu, pokud píšete, dejme tomu, knihu, pokud budete psát každý den, tak samozřejmě ve výsledku dojdete k tomu cíli, který se na začátku možná zdál nereálnej. A pokud spojíte ty dvě věci, měřit vidíš, dát si cíle, dovolit si snít ve velkém, dovolit si snít o věcech, o kterých ostatní možná ani nesní, a zároveň věřit, že vy jste ti, kteří je můžou realizovat a dělat proto dané kroky. A spojit to s tím, že jste opravdu konzistentní, že na svých cílech a snech, na svých velkých cílech a snech, pracujete dlouhodobě, pracujete den za dnem, sledujete, jestli děláte nějaké pokroky. Pokud to nevede k výsledku, tak samozřejmě je v pohodě změnit přístup. Ne změnit cíl nebo sen, ale změnit přístup. A pak opět krůček za krůčkem se k těm snům blížit. To je jediné, co dělá úspěšní lidi jinými od neúspěšných. Zkrátka vydrží, míří výš a dojdou dál. Dojdou dál, jdou krok za krokem, neustále se tomu věnují, nevzdávají se, protože spousta věcí vypadá na svém začátku, že je nikdy nemůžeme dokázat, že je to marný, že v tom nejsme dostatečně dobří, že nemáme dostatečné schopnosti, že nemáme dostatečné znalosti, že nemáme dostatečné dovednosti, že nemáme dostatečné známosti, že nemáme dostatečné finanční prostředky na to, že nemáme dostatečné zdroje
formou energie a času a tak dále a tak dále. A proto to nakonec vzdáme. A je jenom hrstka lidí, kteří to i přesto nevzdají, kteří i přesto si pamatují na ten svůj velký sen, na ten svůj velký cíl, na to, kam míří. A proto podnikají krok za krokem, další krůček, další krůček, další krůček. Zlepší ty dovednosti, zlepší své silné stránky, zlepší své slabé stránky, naučí se nové věci, vydělají víc peněz na investice, vyhradí si o trochu víc času, řeknou něčemu ne, aby mohli svýmu snu nebo cíli říct ano. A takhle se postupně přibližují, až tam dojdou, protože nikdo jiný už nezbyl, protože všichni ostatní už to vzdali a už jim nestojí nic v cestě. Došli nejdál, protože mířili nejvíc. A to je ten princip. To je ten princip, ve který ohromně věřím, ve který pevně věřím a který uplatňuji ve svém životě, abych dosáhnul svých snů, abych mohl žít život, jaký chci doopravdy žít. Máme za sebou 50. aha ráno. Všechny předchozí díly, 50 předchozích dílů, můžete najít na aharano.cz. A protože naše aha ráno slaví, tak přemýšlím, co dodám navíc do dalších 50 dílů. Dozvíte se to už zítra, živě, v zítřejším živém aha ráno. Vymyslím nějaký zlepšovák, aby další 50 byla ještě lepší než ta předchozí. A zároveň vás prosím, pokud se vám líbil některý z těch 50 dílů, pokud máte radost, že tu s vámi každý den jsem, sdílejte toto video jako poděkování za těch 50 aha rán. Budu za to velmi vděčný a pokud vám to dávalo smysl, dejte mi taky svůj like. A videa můžete najít buď na mém YouTube účtu, Pavel Říha, se jmenuje jméno kanálu, najděte si ho, přihlašte si odběr. A nebo samozřejmě každý den živě tady na Facebooku Pavel Říha v 9:00. To znamená, přihlašte se k odběru mi tady na Facebooku, k odběru mých živých videí. A napište mi určitě nějaké další téma, o kterém byste chtěli, abych mluvil v jednom z příštích aha rán. Já moc děkuju, že jste tady byli. Souhlasíte? Dává vám to smysl? Měřit víš a dojít dál. To je cíl. To je cíl pro mě a věřím, že se to stane i pro vás velkým cílem. Děkuju, že sledujete moje aha rána a mějte úžasnou neděli.